Své pevné místo má v našem vysílání Express Prahy 9 a já jsem ráda, že jste si pro něj našli čas i tentokrát. Připraveny pro vás máme 3 reportáže, tak nestrácejme čas a pojďme rovnou k první z nich. Praha 9 si váží svých občanů, kteří se zasloužili o dobré jméno městské části a jako důkaz je každoročně oceňuje cenou starosty. Starosta Tomáš Portlík cenu předal každému osobně během slavnostního odpoledne v divadle Gong. A kdo si ji odnesl tentokrát? Podívejte se v první dnešní reportáži. Každý z nich přispěl k lepšímu životu na devítce trochu jinak, ale zasloužili si za to ocenění. Cenu starosty městské části Praha 9 si odnesli osobnosti ze světa kultury, sportu, vědy, ale i záchranáři nebo policisté. Navrhují je občané, musí si to osvojit jednotlivý zastupitel a následně to projde buď radu městské části, případně těch vyšších cen zastupitelstva městské části. U příslušníků integrovaného záchranného systému to navrhují jejich nadřízení. Je to ocenění, které se velmi váží. A je to, jak jsem říkal už na pódium, je to ocenění nejenom pro mě, ale záchranáře a pro celou tu skupinu, tu partu těch záchranářů, to znamená lékařů a dispečerek, že jsme tu covidovou dobu jako záchranka zvládli se ctí. Hrozně si toho vážíme, popravdě jsme to ani nečekali. V podstatě od té Prahy 9 ocenění znamená to, že si nás váží, že jsme na území Prahy 9 a že působíme tady a že ty sportovní výsledky, které dosahujeme, tak že už mají přesah u takového sportu, jako je volejbal. Celkem letos byly oceněny 4 fyzické osoby, jeden spolek, 6 členů integrovaného záchranného systému a několik osob za stavbu mateřské a základní školy Elektra. Zvláštní cena byla pro našeho dlouholetého úspěšného starostu pana Jarolíma, který vlastně poprvé od roku 1994 nebude už zastupitelstvu, ale vlastně bez něj by tady téměř nic nebylo. Slavnostní akt se konal v divadle Gong a kromě květinci zmíněné osobnosti odnesli poděkování, plaketu a skleněné ocenění. Pro televizi Praha Monika Rusová. Na Proseku oslavili už 32. ročník tradiční svatováclavské pouti. Akce se konala v okolí kostela svatého Václava a jak už to u každé správné pouti bývá, tak ani tady nechyběly typické kolotoče, střelnice, atrakce pro malé i velké a ani dobré občerstvení. Kromě toho si ale na své přišli i milovníci vína, a to díky 24. ročníku vysočanského vinobraní. V okolí kostela svatého Václava v Praze 9 proběhl už 32. ročník oblíbené svatováclavské pouti na Proseku společně s 24. vysočanským vinobraním. A tak jako každý rok se návštěvníci, kterých dorazil hojný počet, mohli těšit na bohatý doprovodný program pro všechny věkové kategorie i rodiny s dětmi. K záru za kostelem je historické tržiště, na to se lidi taky těší, jsou tam rytíři, můžou si vystřílet střelbu z kuše, házení bojovou sekerou a spoustu středověkých věcí. Pak tady čeká spousta zábavy, muziky, dětských her. Máme tady taky kolotoče, protože k poutě od nepaměti prostě patří prostě různý kejklíři, takže to máme tady a všechno, co prostě bylo tradiční k svatováclavským poutím, to tady najdete. Asi největší atrakce se ale nachází v okolí vinice Máchalka. Co tady zůstane po pouti, v prostoru vlastně u vinice, u Bobové dráhy, je vyhlídkové kolo. Nasednete a vyjedete nahoru a vidíte celou Prahu jako na dlani, kolo tady zůstane až do půlky listopadu. A právě víno z vinice Máchalka už ke svatováclavské pouti neodmyslitelně patří. Starý sád a nálety se tenkrát vyčistily a obnovila se vlastně ta tradice, která tady byla, protože s Prahou 9 byly spojené nejen zemědělské usedlosti, ale bylo to vlastně vinařství, čili obnova té Máchalky byla jedna ze zásadních věcí, proběhla v roce 1996 a loni jsme měli takovou jakoby velkou radost, protože vlastně celý ten viniční svah se podařilo se soukromým vlastníkem prodloužit až vysočanské estakádě. Na populární proseckou akci dorazil i otec zakladatel, pan Tomáš Kladívko, který nechyběl ani na jednom z ročníků a cenil si hlavně příznivého počasí, protože to nebylo zdaleka každý rok samozřejmostí. Zažili jsme tady některé poutě, kdy pršelo tak mocně, že jsme museli zrušit venkovní program a bývalé ještě staré hospodě u Brabců jsme v sále vlastně tančili a zpívali tenkrát. Bylo to, jsou hezké zážitky z historie. Svatováclavskou pout zahájil průvod svatého Václava a jeho družiny, který celou akci zároveň posvětil. Dobrého moku, vína a piva, též medoviny a krmila hodné, vám je dopřáno.
Svým dobrým vinařům nařídil jsem, aby víno podle moderních zvyků bylo. Na pódium nakonec dorazil skutečný kníže Václav, i když na akci údajně dorazil i falešný Václav, který se za něj vydával. Slyšel jsem, že to zpestřil jeden pán, který říkal, že je svatý Václav, nový svatý Václav, a chtěl jít na pódium a prokazoval se občanským průkazem Václav svatý. Svatováclavská pouť, která kombinovala typické pouťové atrakce a pití dobrého vína, se zkrátka lidem musela líbit. My sem chodíme každý rok, jak na burčák, tak s malou na nějaký atrakce. Je to moc milá akce a už jsme si i povídali s nějakýma lidma, co jsou tady ve stáncích, a je to tu moc milé, takže jsem ráda, že tu jsem. Určitě mě bude zajímat burčák. Rád si dám jak růžový, tak bílý. Uvidíme. My chodíme každý rok, protože bydlíme tady kousek, takže a svatého Václava známe, tak osobně. My sem chodíme na dobrý burčák, jo, to je vždycky radost, tak na pouti správně. Všichni prosečáci tady mají být, tak vypadá to, že tady skoro jsou. První historicky doložená pout na proseku, tedy putování po staré cestě z Proseka do Staré Boleslavy, se konala v roce 1609. Poutě do Staré Boleslavy sice známe už z dřívějších dob, kdy byl mariánský kult doplněn kultem svatováclavským, ale to se proudy poutníků z různých míst spojovaly až v blízkosti cíle. Teprve od roku 1609 je připomínalo spojení poutníků z různých míst na proseku, odkud po požehnání společně putovali do Staré Boleslavy. Současná tradice začala v roce 1991. A vinobraní na Máchalce v roce 1996. Ondřej Švec, Televize Praha. Galerie 9 v Pražských Vysočanech hostí výstavu obrazů výtvarníka Josefa Kábrta. Návštěvníci si tady mohou připomenout i klasické kreslené pohádky z dílny filmového studia Bratři v triku. Dnes už legendární večerníček Kluk z plakátu, ale také animovaná komedie Tragédie vodníka nebo animovaný horor podle balady Karla Jaromíra Erbena Svatební košile. Galerie 9 v Pražských Vysočanech hostí výstavu českého výtvarníka Josefa Kábrta. Tahle výstava je určitě výjimečná a je výjimečná tím, že vlastně přesto, že není velká rozsahem, tak zahrnuje takřka celý průřez dílem Josefa Kábrta, což byl naprosto univerzální umělec, o kterém už se dneska tolik moc neví, a je to velká škoda. Byl dokonalý kreslíř, napodobil kohokoliv, jakýkoliv malíře. Hudební skladatel Krček mě o tom vypravoval, že seděli a říkali třeba Tichý, Hoták, Aleš, a táta to všechno uměl napodobit. Genius na kresbu. Díky tomu na filmovém plátně ožily třeba kreslené postavy z oblíbené knihy Žána Efela Stvoření světa. Josef Kábrt na základě těch obrázků Efelových vytvořil celý ten kreslený film a traduje se, že vlastně ani Žán Efel už ani nepoznal, které ty kresby autorské jsou jeho a které už jsou od Josefa Kábrta. Kábrt jako výtvarník, animátor a scénárista spolupracoval na filmech nejen Eduarda Hoffmana, ale také Jiřího Trnky nebo Jiřího Brdečky. Během svého života animoval víc než 200 filmů a podílel se na tvorbě asi 60 snímků, z nichž některé dosáhly mezinárodního ohlasu a ocenění. Na zahájení výstavy jeho tvorby v Galerii 9 přišel i radní 9. městské části Jiří Janák. Pro mě je to vzpomínka na svý dětský léta, kdy jsem ve večerníčku pozoroval Bolka, Lolka, Krtečka, ale hlavně Kluka z plakátu. Později jsem se s ním ještě setkal jednou při hororu, což byl animovaný film na téma Svatební košile od Karla Jaromíra Erbena. To mě donutilo, že jsem si vlastně celou kytici potom nastudoval. Kromě animovaného filmu, novinových kreseb či komiksů a knižních ilustrací se Josef Kábrt neúnavně věnoval také volné malířské tvorbě, často inspirované literaturou. A i tato díla si návštěvníci v Galerii 9 mohou prohlédnout, a to vždy od pondělí do čtvrtka mezi 10. a 19. hodinou. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Čas vyhrazený pro Express Prahy 9 dospěl ke svému konci. Věřím, že se vám dnešní vydání líbilo a budete se dívat i příště. Na viděnou.